To si nepopovídáme. Na to se nejvíc těším. Radoslav Nešpor a Martin Neoral přivážejí už tradičně nádherný z Porsche 997 GT3. Jel jsem tady poprvně v roce 1997. A to bylo ještě s jiným autem? To bylo ještě Clio Williams. Trénovali jsme týden dopředu. Závod měl 200 km. Všechno to bylo jiný, jo. Dá se přeřvat ten motor vlastně tím entercomem? Jo, to se dá. Je to náročný, ale to si zvykneš časem. No, lítá to od příkopu příkopu, má to 420 koní, jede to 218 a brzo, to auto se líbí, škoda, že se ta třída rozpadá. I další vůz, který sem přijíždí, je vůz, který znáte ze včerejška, když jste tady byli. Pro něj bude velice těžké měřit se s těmi rychlými vozy R5. Oh,
tvary svého vozu Porsche předvádějí Radoslav Nešpor a Martin Neural. Gratulujeme a těšíme se tam.